já jsem Katie a vítám tě u mého dalšího vlogmasu. Dneska je teda neděle 15. prosince, je 8 ráno, já si teda teď půjdu udělat snídaní. A jelikož je neděle, tak jsem si mohla přispat, stávala jsem někdy, no přispat. Já jako si moc nepřispím, to, že nechci spát zase tak pozdě. Ale přispala jsem si někdy do 3/4 necelých na 8, naspala jsem nějakých 9 hodin, takže tužička je spokojená. No a teď si jdu teda udělat snídaní, jdu udělat sobě snídaní, mamě snídaní, tátovi snídaní a uvidíte, co to bude. Já jsem akorát docvičila, je 11:08, docvičila jsem, protáhla jsem se, workout měl nějaké 10 minut, natočila jsem pro vás videjka, 30-minutový workout, 3 videa, každý workout 10 minut, takže se na ní můžete v lednu těšit, možná v únoru nebo v lednu, ještě netuším. No a teď půjdu vloxovat, protože mám povinnosti a dokonce jsem natočila nebo udělala jeden post, má to být jako videový post na Instagram, takže se těším, až ho dneska vydám, protože doufám, že se vám bude líbit, protože tam je takový jako, je tam nápad, je to jakoby spolupráce, ale je tam nápad, takže si myslím, že se vám to se bude líbit a třeba vymyslím něco podobného a teď luxovat, což se strašně těším. Ale jako dlouho jsem neluxovala, tak to jde přežít. Jinak mám na sobě ještě takhle tričko workout before and after a to tričko je úplně boží a nosím ho ráda. A teď ještě je takový vyprný, takže se trochu stvrklo, hezky voní a teď je mi takový víc, akorát předtím byl takový větší. Tak už jdu luxovat, nebudu to okecávat, za chvilku bude oběd. Zvykem, tak zapomínám ukončovat dny. Každopádně jsem vám zapomněla sdělit, že jsme byli u babičky, tam jsem si dala tu svačinu, co jste mohli vidět, dneska moc záběru není, ale dnešek byl takový jako fakt relax. Zazvyčala jsem si, udělala příspěvek na Instagram, byla u babičky, doučovala, pak když jsme se vrátili od babičky, tak jsem doučovala jednu holčinu, která byla úplně úžasná, jako vždycky hodinu a půl. No pak jsem šla na to večeři, tu jste mohli vidět, já jsem v bagetě jsem měla 2 plátky sýru a nějaký sejr, nebo co to bylo, něco z Německa. Takový blengový, mě to zároveň nechutná, ale zároveň to chci sníst, takže nevím. No a teď je 21:15, není, já jsem se tě jako na hodinky. Je nějaký 21:10 a já se chvilku půjdu lehnout, protože zítra stávám 6:10. Slyšeli se správně, v 6:10, ne v 5:50. A to z toho důvodu, že zítra pojedu prostě pozdějším busem, protože nám ho trochu přesunuli, takže jde o 2 minuty dřív, já mi to jenom 2 minuty, ale i tak bych měla jakoby stihnout školu líp a i ty 2 minuty hrajou dost, takže nejspíš pojedu později, no nejspíš určitě, protože už to takový jako naplánovaný den dopředu a tím pádem se mi jako vyspím líp a teď můžu být na mobilu, což je strašně užitečný. Naučila jsem se zeměpis, zopakovala jsem si i německý slovíčko, co si teda píšeme německá, aby byla češtinsky správně. No a já se s váma rozloučím pro dnešek a uvidíme se zítra. A zítra ráno vám asi něco povím, protože budu stávat třeba dřív, takže asi tak. Dnešek byl fakt fajn, protože jsem si mohla, jakože nemusela na brigádu. Zrovna jsem byla u babičky a říkám si, tyjo, teď je 3:30, my jedeme domů a před hodinou bych akorát končila na brigádě. Úplně jsem se zděsila. Takže teď už si jdu lehnout, ještě budu chvíli na mobilu a uvidíme se. Tak ahoj, dneska je pondělí, je 6:26 dokonce, takže teď bych za chvilku, no teď už bych dávno čekala na autobus. A je to takový divný, protože dneska jsem si mohla přispat a na škole jsem si mohla přispat, tak jsem jako se probudila v 5 a říkám si, dobrý, už je 6 a pak nejsem si všimla, že to je 5, protože jsem tam měla jako žárovku před tím budíkem. Takže jsem spala, probudila jsem se xkrát, než jsem stala, nakonec jsem stala ještě o 5 minut dřív, takže to je jako plus pro mě, ale je to úplně úžasný si probudit takhle v 6:10. Cítím se strašně vyspala, cítím se strašně dobře, doufám, že mě přes tu konvici slyšíte, ale fakt jako dneska bude dobrý den, já to cítím v kostech. Že jsem se dobře vyspinkala, musím dělat snídaní a jsem taková jako šťastná strašně, takže
Doufám, že to fakt bude dobrý den dneska. Tak to radši zaklepu, že to bude dobrý den. A já věřím, že bude. Tak já si jdu udělat snídaní. Dneska si teda dělám ovesnou kaši. Ovesná kaše, protein z MyProtein, odkaz máte vždycky v popisku, protože lepší protein jsem zatím nejedla a jako příchuť z kořicový šinek anebo letní ovoce doporučuji. A to je vše, jdu míchat. Tak a takhle vypadá moje snídaní. Mám teda ovesnou kaši, selský jogurt, maliny a arašidové máslo z MyProtein. Tak jako takovýhle ráno, kde nemusím vůbec pospíchat, mi dlouho chybilo. Jsem si přestala, vůbec se nemusela pospíchat, mám ještě všechno, co potřebuju. A prostě jsem si v pohodě všechno udělala, udělala jsem si půjdení. To je fakt trapný, když tady natáčím. A pak vyleze v autě nějaká paní nebo pán. Ups. No tak už trochu vidíte můj face. A já jsem si všechno udělala úplně v pořádku. Měla jsem času strašně moc. I bez stresu. Ale každopádně myslím si, že zažiju stres asi až půjdu do školy. Protože nevím, jak bude mít vlak zpoždění. Takže pokud bych stihla autobus, který jede na Smíchov, by to bylo super. Když ne, tak potřeba by vlak ten předtím měl zpoždění třeba 6 minut. Anebo aby ten včas neměl žádný zpoždění. Tak uvidíme. Dám vám vědět. Tak já jsem teda akorát dorazila domů, je 5:30 skoro. A co jsem vám teda tak nějak chtěla říct. Dneska jsme ve škole, byly na 2 hodiny, měla jsem teda nakonec později a jak jste mohli asi uhodnout, tak jsem to stihla úplně na pohodu, ještě jsem si vystoupila o zastávku dřív, nevystoupala jsem na Andělu, vystoupala jsem na knížecích, kterou jsem se prošla, přišla jsem do školy, zazvonilo, takže úplná paráda. No a pak jsme měli 2 hodiny a pak jsme šli teda do divadla. Divadlo bylo takový jakože, nevím z jakého důvodu, ale prostě tam byla 3 hodiny, jste byly ve tmě a mě se furt strašně chtělo spát a když už jsem jako tak jako zalehla, uspala, nebo spala, já jsem nespala, ale prostě už mi tam klimbalo a hlavně když jsem zavřela oči, tak jsem myslela jakože asi umdlím nebo co, takže jako to nebylo nic moc parádního a jinak bylo to celkem hezky, mě se líbila hlavně ta první část, mělo to 5 části a ta první část měla hodinu, pak pauza a pak hodina a půl, takže fakt jako 3 hodiny je to takový, ještě byla beseda, takže přes 3 hodiny asi, což je pak takový strašně zdlouhavý a já celkově nemám, jako obdivuju ty herce, ale jakože bych na to musela chodit, já nevím, mě to prostě z nějakého důvodu nebaví. Je to fakt jakože, jak tam hrajou, je to fakt hustý, že to zahrajou, že takhle mají třeba ty hlasitky hlasitý, ale já nevím, z nějakého důvodu prostě toho nejsem fanoušek. No a pak jsme šli s kámoškou na oběd a to jste si mohli všimnout, že jsme šli do KFC. Šla jsem poprvé v životě do KFCčka, mamka, když jsme někam jeli, tak jsme šli do Mekáče, protože v KFC to mají pálivý, což jsem si po dnešním twistru zjistila. No já jsem tam šla a říkám, že bych chtěla twister, že bych chtěla ten grilovaný. A paní jakože nemáme, namarkovala nám tam hned boom ten obalovaný, což důležitá věc, pokud máte easy kartu, tak máte 2 twistry za 110 korun, takže 2 za cenu 1, takže pokud chcete, doporučuji jako využít, pokud máte hlavně tu easy kartu. No a dala nám obalovaný a v tu dobu jsem si říkala jako, ježiš, obalovaný, to je prostě takový jakože, není to zdravý. Ale nějak tak, jakože jsem vždycky měla v hlavě jakože, obalovaný ne, prostě, že to je moc tuku a tohle z toho. Ale v podstatě, když jsem si to tak snědla, tak zaprvé jsem si řekla, že to nestojí za těch 55 korun, že to bylo smlsnutý jak nic, je to plný tuku a jako snědla jsem to. Výčitky z toho absolutně nemám, prostě jsem to snědla, o tom o 20 nic se nestalo, zítra se neprobudím takováhle, ale co spíš to, že bych se to znova ani nedala. Prostě kebab je třeba lepší a ano i tohle jim, nebo jsem ho neměla x měsíců, ale prostě věc, kterou ani nějak tak jako moc nevyžaduju, nebo jak to říct. Prostě to jsou věci, bez kterých umím žít úplně normálně, takže si ani nekupuju. Co jsem teda ještě k tomuhle chtěla říct, tak pokud někdy, tak pokud si někdy takhle dáte něco tohle, tak z toho fakt nemějte výčitky. Neměla to tolik třeba bílkovin, tak si dám zase koupila třeba ten skyr, abych doplnila bílkoviny, méně tuku. Chápeme se, takže jsem jakoby pohodičce, doplnila jsem všechno, takže nemám důvod z toho mít nějaký špatný svědomí. Nevím to každý den a znova bych si to asi ani nedala. Bylo takový pálivější, jak jsem říkala. A jako, nevím, za tu chuť, za tu cenu, nebo neříkám, že to bylo nějaký drahý, ale
za 55 korun si umím představit lepší oběd a celkově, no prostě není to můj šálek kávy. No a pak jsme ještě šli, se vraceli do školy na hodinu, slyšeli jste správně, na jednu hodinu jsme se museli vrátit. A vím, že někdo by to zatáhl, ale já jsem strašná vzornička, takže jsem to nezatáhla. I když dneska jsem vzornička nebyla, riskla jsem to a jela jsem pozdějším autobusem, ale jak říkám, stihla jsem to dobře. No a ještě jsem mohla říct, jak jsem jela do té školy, tak jsem říkala, pojedu vlakem, který má momentálně zpoždění, nebo pojedu autobusem. Já jsem si řekla, pojedu autobusem, oni tam mají být nějak na stejno a vlak můžu schytit ještě zpoždění. Ale jako zase autobus může být úplně na silnice. Tak jsem jela tím autobusem a najednou vidím, jak za náma profrčel vlak. A asi se profrčil asi 3 minuty předtím, než jsme dojeli jakoby do cíle, takže takhle, ale vlak tam byl stejně tak 3 minuty dřív podle mě, ale tak to se dá dělat. Já rozhodnutí, já se fakt radši nikdy nebudu jako rozhodovat jinak. No a teď jsem přijela domů a čekal tady na mě takhle balíček, který má 4,1 kg a je fakt obří. A jdeme si ho společně rozbalit. Jinak sváčů jste taky mohli vidět, to jsem měla mandarinku, skyr a korny tyčinku. A teď už si jdeme rozbalit balíček. Jsem to dala trochu dál, abyste tam viděli i balíček. A jestli se mi zvedat pro nůžky, takže jelikož mi naštěstí nemají izolepu, ale takovou tu papírovou, tak to rozdělám takhle jednoduše. A jinak, co jsem teda objednala, tak jsem si objednala 2 proteiny. To všechno jako uvidíte. A pak jsem objednala i nějaké jakože dárky, dalo by se říct, že pro rodinu, to jako jídlo, ale věřím, že jim to bude chutnat, protože táta má rád jídlo, takže snad to bude dobrý. Ne, že bude to nejde otevřený. A jde to. Je, co to je? Tak, co nás čeká u mě? Kromě tady těch věcí, aby se to nerozbilo, jo, už jsem se lekla, že jsem se objednala nějaký obleky. No a je tady toho fakt strašně, strašně moc. Že jdeme kouknout dovnitř. No a než teda se na to pustíme, tak maminko, tatínko, ségro, přeskočte tuhle část, protože tady jsou věci, jak samozřejmě pro mě, egoistické, tak jsou to věci pro vás, které dostanete k Vánocům, takže prosím, přeskočte tuhle část, ať máte překvapení. Děkuju. Tak a teď už jenom vítám zbytek mé rodiny a kteří se na to koukáte a kteří mě ani osobně třeba neznáte. A první věc, kterou tu teda mám a je skoro rozdělená, zamačneme, tak jsou teda takhle nějaký protein truffles a jsou to teda nějaký bonbony. Mléčná čokoláda, treat without the cheat, která jedná se o kuličky čokoládový. Jedna kulička má 51 kalorií a z toho má na 100 gramů má 26 gramů proteinu, takže na 10 gramů tam má jedna ta kulička, tak má 26 gramů proteinu a 1,2 gramů cukru a je tam teda 12 kuliček a vypadá to teda takto. Jinak pokud byste si z mojí proteiny něco chtěli objednat, tak nezapomeňte do objednávky vložit kód KATHYKK, jak se jmenuje na YouTube, jenom dohromady a dostanete slevu, která se vždycky hodí, takže určitě dole v popisku máte odkaz na to MyProtein a s kódem teda dostanete slevu a jinak ano, spolupracuji s nima, nevím, jestli to potřebujete vědět, ale tady ta spolupráce, tu jsem strašně ráda, protože jejich produkty mám strašně ráda a těším se na další věci, co budou tady. Tak další věc, co tady mám, tak jsou teda pro tátu. Je to trochu rozdrcené, což je takový trochu smutný, ale jedná se teda takhle o cashew oříšky. A co bych jim teda řekla, jedná se o 400 gramový balení, mají strašně hezký cvík, mají všude ten obal. Ale jak můžete vidět, tak třeba tady mi přišly celkem jakože rozdrcený, ale i tak myslím si, že když to táta sní, tak je jedno, jestli to do břicha půjde jako celý arašíd nebo jako čtvrtka arašídu. Takže tohle z toho je můj dárek pro tátu. A co se týče tohohle z toho, tak to dám mamce s tátou. Možná i ségře, ale vím, že máma má ráda takový jako ty dobrý čokoládky. Další, co jsem objednala mý rodině na ochutnání, tak jsou teda tyčinky a oh my god, to je strašně obří. Jedna ta tyčinka má teda 70 gramů, to má teda každá. A tady ta, tady mám 3 stejný, což je Chocolate Sundae Sundae, 70 gramová tyčinka, která jako by zajímalo, tak ta tyčinka má 255 kalorií a má 20,5 gramů bílkovin, ale je to fakt jako obří, když si vezmete, tak je to, jako když to dáte takhle vedle sebe, takhle ty tyčinky vedle sebe, tak bych si troufla říct, že to je velký jako takhle ta šířka iPhone 7 Plus nebo iPhone 8 Plus. A jako fakt jedna tyčinka je obří a je tam vidět fakt, že má 6 vrstev.
A to jsem teda objednala 3 stejný. Jedna mamce, jedna ségře a jedna tátovi. Tak, další, co tu mám, tak je nějaká chocolate orange, která má 70 gramů. A to je teda taková tvrdá, to je asi v čokoládě. Ta tyčinka má, koho by to zajímalo, 257 kalorií a protein 28 gramů proteinu, takže má ještě víc. Ta vypadá teda takto a tu nevím ještě komu dám, ale možná jí dám tátovi. Ten má rád takovýhle věc, anebo jí dám ségře. Ale to nevím, jestli jí to bude chutnat, ale jestli jí to bude chutnat, tak víte, co se stane. Tinko, objednejme ještě jednu, anebo vlastně celý balíček. No a teď už tu mám teda zbývající 4 věci, které jsou teda pro mě. Dáme si teda protein a nejradši, nejlépe na maky, kupte tady summer fruits, letní ovoce. Kilový balíček proteinu, letní ovoce. Já jsem ho ochutnala, až když jsem si to objednala. A jsem si pak jako říkala, když jsem ho ochutnala, to jste mohli vidět ve vlogu, myslím, buď v předchozím, nebo ještě před předchozím, tak jsem to ochutnala. Říkala jsem si, o můj bože, ještě jsem si objednala summer fruit, protože to je strašně dobrý. A jako summer fruit, úplně paráda. No a druhý, ten už jsem jednou měla. A já jsem na to úplně zapomněla, že jsem si říkala, jako, jestli jsem ho někdy, jakože jak bude chutnat. Tím jsem na to zapomněla, jsem se objednávala jako první. Když jsem chtěla teda jako poprvé, jsem si objednávala protein, tak jsem chtěla jahodovej. Ten neměli, tak jsem si vzala malinu, protože mám malinu ráda. Mám teda malinu, raspberry a co se týče tohohle, tak ten mi chutná méně než summer fruit. A řekla bych, že mý 3 top favority i 3 top příchuť, který jsem ochutnala, tak první bych řekla, že je summer fruit, pak je skořicový snack, takže letní ovoce, skořicový snack a pak je malina. Můžete se mnou inspirovat, jako jestli nevíte, co objednat, ale upřímně to letní ovoce je takový strašně jako z toho, sedíte to léto, takže teď v zimě je to úplně parádní. Další, co tu mám, tak jsem si objednala takhle rukavice. A než jsem se říká, ježiš, co jsem dala do toho balíčku, že mi to přijde takhle, tak jsem zlekla, že jsem si koupila nějaké jako oblečení. Vydošly jsou to ty rukavice. Wow, to jsou nějaký pobří. No a objednala jsem si teda takhle černé rukavice, které mají takhle na těch prstech takovýto dotykový, že když se je dáte, tak si je můžete normálně klikat na počítač, na displej. A dokonce tady mají i protiskluzový ty polštářky, nebo co to je. Takže to mám takhle pár rukavic. No a jdeme teda na poslední věc, co tady mám. A to jsou teda takhle sušenky, což se jmenuje Protein Cookie, která má teda jedna, je jich tam 12 a každá z nich má 75 gramů. Celkově to má skoro kilo, 900 gramů a jedna obsahuje 38 gramů proteinu. A příchuť mám teda oat and raisin, neboli ovesné vločky a ty rozinky. Co se týče tohodle, 316 kalorií, jedna sušenka, 38 gramů bílkovin, sachary 21 gramů, z toho cukru 4,5 gramů, tuky 9 gramů, vypadají teda takto. A bohužel nemůžete si objednat jednu na vyzkoušení. Každopádně už se těším, až si tohle z toho vezmu. Třeba když nebudu stíhat, nebudu líná a nechce se mi stávat brzo, tak si to vezmu na snídani. Tak jsem back. Natočila jsem si storička, tak si můžeme kouknout, jak vypadá teda sušenka. Já vím, že na tom obalu si nic nevidíte, ale mě to taky zajímá. A sadím se, že vás taky, jak vypadá obal na sušenku. Jinak u všeho, co jsem tady ukazovala, tak máte samozřejmě i jiný příchutě. Kešu tam mají i vlašský ořechy, mandle, tyhle tyčinky tam mají třeba i nějakou, teď nevím, jak se jmenuje, duha nebo rainbow, nějak šestibarevná nebo něco takového. No a proteiny, těch tam mají druhů, čokoládu, vanilku, jahodu, banán, gingerbread, něco takového, cinnamon, danish, raspberry, summer fruits, všechno možný. Tohle to teda nevím, jestli tam mají ještě nějaký jiný druh, ale ty tyčinky určitě. A tohle to tam mají taky tady tu ovesnou s rozinkama a pak nějaký čokoládový a podobně. Jdeme se teda kouknout dovnitř. Teda pokud se mi to povede. Voilà. Tady jsou sušenky, to bych neřekla, že má 75 gramů. Vypadá teda takhle. Je velká tak nějak asi jako moje dlaň. Když by byla nějaká velká, to teda není. Každopádně, když si na to šanu, tak je celkem měkká. A řekla bych, kdyby se na to dal třeba peanut butter. Bude to mít bílkoviny, sacharidy i tuky. A ještě na to třeba maliny nebo nějaký ovoce. Tak a to by byly všechny věci, co jsou takhle, co byly.
tyhle krabice. Krabice je prázdná, tak si z ní akorát vypadl nějaký drobek. Já se teda teď jdu převlíknout, když budu už bude 6. Celku bude 6 hodin a potřebuju se naučit zeměpis, doeditovat vlog, který má být zítra. Tohle se tady nějak uklidit, převlíknout se, jít si na večeře, připravit jídlo na zítra a všechno možný, takže se uvidíme u večeře. A pokud se s vámi nerozloučím, tak jsem nejspíš umřela u učení se zeměpisu, anebo jsem editovala vlog, který uvidíte zítra. Což věřím, že uvidíte, protože teď, co se týče prosince, tak vychází videa obden a jsem za to neskutečně ráda a přemýšlím, že v lednu bych mohla pokračovat, že ne obden, ale třeba jednou za 3 dny, že by mohla být takový 2-3 videa v týdnu. A takže mi tady určitě zahlasujte, já si myslím, že to bude tady, doufám. Takže mi tady buď zahlasujte, pokud sem dám teda ikonku, pokud na to nezapomenu, anebo pokud nevyjde tady nic, tak dole do komentáře mi napište, jestli byste si přáli, abych třeba i v lednu vydávala třeba 2-3 videa týdně. Vím, že i teď jsem vydávala 2, ale můžu být třeba 2, 3 až 4, záleží kolik třeba natočím vlogu, nebo bude zajímavý den, tak vám udělám vlog z dnu, ze dne. A teď už se teda jdu převlíknout, tenhle vlog bude jenom o unboxingu, ale kdo nemá rád unboxingy, už nemůžu mluvit. Určitě se koukněte dolů do komentů, určitě se koukněte do popisku, tak rozklikněte si odkaz, koukněte se. Vím, že jde o spolupráci, můžete si říct, že to je kvůli spolupráci. Jako maky, ten maky musíte jednou uchutnat a pak, když se vám fakt povede, a on se myslím povede nejlíp s tím proteinem, tak i nějak jako líp chutná. Tak fakt, věřte mi, zamluvte si do něj a budete ho chtít jíst furt. Já jsem ho oprázdně nachcela nějak každý ráno skoro. A jako neříkám, že úplně každý, ale jako většinou jsem si udělala jako maky, na ten jogurt, arašidový maslo, ovoce, jako úplně mňamka. Takže vám tady radši nebudu teď dělat chutě. A nebudu to tady okecávat, jdu se převlít a jdu na večeři.